Salut les assistants, nous allons faire Petra Sicora. Petra Mir. Michel Duras. Za Pardubice s číslem 96 Radovan Savík. Za Duklu Jihlava s číslem 11 Viktor Ujčík. Hráč s číslem 11 Josef Marha. Neproměnil. Jde znovu Ujčíka. Ať to dají mě. Za Duklou Jihlava hráč s číslem 20 kapitán týmu Tomáš Čachocký. Za Pardubice hráč s číslem 23 Jan Starý. Opravuji, nyní se pořadí střelců otáčí. Za Duklu Jihlava s číslem 10 Radek Hubáček. Číslo 23 Jan Starý. Neproměnil. Vykonal jen hlavní nájezdy.